Vážení sběratelé a milovníci umění, obzvlášť toho naivního. Jmenuji se Jan Skorka Lauko a jsem majitelem i jednatelem společnosti Galerie naivního umění SRO se sídlem v Kutné Hoře. Galerie byla založena v roce 2016 a v průběhu svého funkčního období představila veřejnosti již několik známých i méně známých autorů, jejichž tvorbu vzhledem k specifickým atributům lze zařadit do okruhu naivismu. Máme za sebou úspěšné autorské výstavy umělců například Ivy Hitnerové, Františka Nývorčecha, Jana Skorky Lauko a dále i rozsáhlé projekty skupinových výstav, jakými byly Mezinárodní výstava naivního umění za účasti 30 umělců z 13 krajin, nebo výstava současné české a slovenské naivní tvorby. V současné době připravujeme plán výstav a doprovodných aktivit pro období druhého pololetí roku 2017 a pak pro rok 2018 až rok 2020. Připravené jsou výstavy Josefa Lady a Aleny Ladové, výběr z tvorby obrazů Karla Gotta, výběr z tvorby autorů pod názvem Malující zpěváci a herci a mnoho dalších jiných projektů na autorské nebo na skupinové úrovni. Prioritním posláním galerie je představit veřejnosti tento zatím málo známý umělecký směr, takzvaný naivismus, prosadit ho do kategorie na trhu s uměním, a tedy kam bezesporu samozřejmě patří, a právě mu náleží zájem i úcta kulturní i společenské rovině. Jednou z mnoha strategií k dosažení jisté prestiže v uměleckých kruzích je produkovat formou výstav, prezentací, přehlídek nebo seminářů opravdu to nejlepší. Obracíme se proto na vás, tedy na majitele uměleckých sbírek, na galeristy, investory, případně na celou širokou veřejnost s následující výzvou. Vlastníte-li ve své sbírce nebo jste-li majitelem jakéhokoliv díla mistra Josefa Hlinomaze, máte-li jakoukoliv dokumentaci, ať už focenou nebo písemnou, nebo pokud víte o někom, kdo tímto disponuje, prosíme vás úctivě o informaci prostřednictvím kontaktů, které jsou uvedeny tady na spodní části obrazovky a hlavně na konci tohoto celého videa. Rádi bychom se pak domluvili na možném zapůjčení díla k chystané výstavě a společně pak samozřejmě stanovili i podmínky tohoto zapůjčení. Výstava bude náležitě prezentovaná v médiích, jak audiovizuálních, tak samozřejmě tištěných, a pak teda majitelé zapůjčených děl s jejich výhradním souhlasem budou zveřejněny. Vážení přátelé, věříme, že se s vaší laskavou pomocí podaří dát dohromady jedinečnou výstavu a složit tak poctu výtvarnému dílu velkého mistra a osobitého umělce. Za sebe i za galerii vám předem děkuji za jakoukoliv zpětnou vazbu. Přeji vám samozřejmě hezký den.